U našeho mikrofonu vítězka prvního kola Amatér Tour v rámci letošního ročníku Českého skokového poháru Leona Kladničková. Leono, martinické kolbiště vám zjevně svědčí. No, prokázalo se to až dneska, jelikož v pátek a v sobotu mi moc nesvědčilo, chodili jsme za chyby, takže jsme dneska bojovali ze zadní příčky a vyšlo to, takže mám hroznou radost. Dnešní finále, kde bylo 24 dvojic v základním parkouru, koho jste řadila před soutěží mezi největší soupeře? Samozřejmě Karolínu Javorskou a Singapur. Ona přišla bez chyby, ona jediná měla pro zeskakování dva koně, jak velká hrozba to pro vás byla? Velká hrozba, myslela jsem, že bude první, druhá, ale nakonec to nevyšlo. Viděla jste určitě její vystoupení, které bylo takové, řekněme, trochu opatrné, jako úvodní parkour. Kde jste nacházela, kde jste si našla tu zkrácenou trasu? No, já si myslím, že hlavně Karolína najela úplně naplno, že to dneska brala spíš tréninkově, takže jsem to chtěla trošku nahnat, že prostě půjdu v takovém lepším tempu a vyšlo to. Vy jste zmínila, že Karolína nejela úplně naplno, vy jste jela úplně naplno? No, úplně ne, ale chybilo už jenom málo, aby to bylo naplno. Když jste přišla a dostala se na první místo průběžného pořadí, Karolína šla ještě se svým druhým koněm za vámi, čekala jste, že by to přeci jenom ale mohlo vyjít, že z kolí nebude tak rychlá? Čekala jsem, že by to mohlo vyjít, protože kolí je její nový kůň, tak jsem doufala, že bude o trošku pomalejší. Byla tam ještě nějaká jiná hrozba v podobě jiného soupeře, který by vás sesadil z trůnu v rámci dnešního finále? Tak samozřejmě spoustu dobrých jezdců, Jana Vlčková s ACM, Libor Bittner tam měl dva koně a potom tady ty martinické jezdce moc neznám, ale nečekala jsem určitě, že dneska vyhraju. Stavitelem parkouru tady v Martinicích je Chorvat Eduard Petrovič. Jak vám, tak říkajíc, chutnají jeho parkoury? V pátek jsem s tím měla docela problém, protože nejsem moc zvyklá skákat takové obloučkové distance a celkově to tak jako staví docela do obloučku, takže v pátek to bylo takové horší. Nicméně v sobotu jsme si zvykali a dneska už to bylo super. Kde jste hledala největší nástrahy toho základního parkouru? No, trošku jsem se bála toho dvojskoku 6 AB na jeden svalový. A jinak si myslím, že dneska to postavil velice příjemně, dobře se cválalo dopředu, jako parkour byl výborný. Počasí asi velké téma zahajovacího mítingu Českého skokového poháru. Včera obrovská zima, pršelo, dnes zase, sice není úplně teplo, ale svítí sluníčko, jak to hodně působí na vás? No, v pátek a v sobotu šílená kosa, mysleli jsme, že umrzneme, tady čajíčky, deky na tribuně promrzly, každou hodinu na pokoj se zahřívat. Dneska se to spravilo, škoda, že takhle nebylo celý víkend, ale dneska je to prima, teplé počasí, tak snad to vydrží až na velkou cenu a už to tak bude následovat další kola. Dnes je nedělní program poměrně nabitý tady v Martinicích, ale jaký je další závodní program? No, my pojedeme asi na další kolo skokového poháru do Brna. Díky za rozhovor. Děkuju.